Petr Hájek v první reakci na výsledky klíčových voleb v mnoha ohledech šokujících, leč vlastně logických, se pokouší vysvětlit jednu jejich základní záhadu, která vše rozhodla, protože zbytek si nechává na zítřejší poradu nepodvolených. Rozdáno jest. Co to znamená z hlediska té nepochybné většiny, která doufala v zásadní změnu poměrů? Radovat se nebo si zoufat? Obojí je po těchto volbách možné. To je první paradox voleb, které odbyly první čtvrtinu nebezpečného 21. století. Ale paradoxu je mnohem víc. Jeden z nejdůležitějších. SPD Tomio Okamury ztratila nečekaně 5 poslanců a přece jednoznačně posílila. Její schopnost ovlivnit minimálně 4letou budoucnost České republiky je nyní nesrovnatelně vyšší, než byla dosud. S tím paradoxně souvisí i šokující výsledek Stačilo, které letos vystřídalo na pozici těsně před branami sněmovny Šlachtovu přísahu z voleb předešlých. To jsou na straně neformálního hnutí odporu hlavní otázky, které je nutno rozklíčovat. Patří k nim nepochybně i to, že se do sněmovny těsně protáhli motoristé jakési Bčko ODS a Babišova ANO. V korporátních médiích teď duní, v celku pochopitelné, nejrůznější spekulace o možné podobě vlády Andreje Babiše. Je to dáno i tím, že britsko-americký agent NATO na Hradě si pozval ke konzultacím hned ráno vítěze voleb a všechny součástky havarovaného výtahu k moci 5 demolice. To, aby umožnil svým loutkovodičům co nejrychlejší interpretaci, z níž bude mediální korporát vycházet. Ze stejných důvodů odsunul až na zítřek setkání s představiteli, paradoxně, vůbec nejdůležitějších subjektů, z SPD a motoristy. Z hlediska kabinetního stylu hradní politiky, dědice té havlistické, je to ovšem zcela pochopitelné. Po utětí 5 hlav 6tlamé politické saně je to zasednutý hrad, kdo ji bude nadále spolu s mediální stohlavou saní udržovat při životě. Tomu všemu se nepochybně budeme věnovat zítra v 18 hodin v našem povolebním studiu s Michalem Semínem. V této první chvíli je však nejdůležitější především pochopit klíčové paradoxy, před které nás podivný volební výsledek postavil. Takže znovu, pro radost je bez pochyby důvod. Ten, po kterém od prvních masových demonstrací proti zničující vládě Fialových, Rakušanovských, Bartošovských a Pekakarovských mafií volali pronásledovaní a nálepkovaní občané druhé kategorie, protože nepodvolení, na náměstích, sociálních sítích a svobodných, drasticky pronásledovaných médiích, pryč s nimi a v skutku. S Fialou a jeho zničující koalicí je skončeno. Její hlavní charakteristiky, progresivistický liberalismus destruující český stát a jeho národy ve prospěch Bruselu, Berlína a imigrantské invaze nepochybně jdou do kopru. Na tohle Andrej Babiš moc není a SPD a motoristé už vůbec ne. Větší otázkou už je ukrajinské dobrodružství Západu ve válce proti Rusku. Jakkoliv je věc míru tou zcela nejdůležitější, od níž se vše ostatní odvíjí, v tomhle zcela jasno není. Nelze určitě počítat s tím, že by byl justičně nespravedlivě pronásledovaný šéf, ano, ukrajinským premiérem jako Fiala. Na žádném z ministerstev jistě nebudou viset pytle s mrtvolou Vladimíra Putina. Je dokonce nejasné, jak to bude s takzvanou muniční iniciativou, schánění granátů do děl kyjevských nácků. A není rovněž nepodstatné, že díky odvážnému integračnímu kroku proniknou do sněmovny na Okamurových zádech významné osobnosti hnutí odporu. Z menších, dosud mimoparlamentních stran. Politicky pronásledovaný docent Miroslav Ševčík jako nezávislý, obhájce politických vězňů, advokát Jindřich Reichl, předseda PRO, předsedkyně Trikolory, Zuzana Majerová, předseda Svobodných Libor Vondráček, či ekonomka Markéta Šichtařová ze stejné strany. Tím SPD zásadně posílilo a bude slyšet, nejen ve sněmovně. Jenže současně Okamura proti minulé sněmovně současně 5 poslaneckých mandátů ztratil. A hnutí stačilo. Z na pohled nepochopitelných důvodů se do sněmovny nedostalo. A na 200 000 nepodvolených hlasů navzdory integraci levice opět propadlo. Ve stačilo, proto nepochybně zoufalství zavládlo. A na řadě je otázka, která má pro budoucnost vlasteneckého hnutí odporu zcela zásadní naléhavost. Proč? Co se to stalo? Když před pár dny v našem rozhovoru Tomio Okamura před takovým nebezpečím varoval, přišlo mi to přehnané. Vždyť stačilo,
Spíše koketovalo s dvouciferným ziskem a fialové mafie v předtuše, že navzdory připraveným podvodům korespondenční hlasování se ukázalo z těch méně významných, se blíží jejich konec, spustili ohranou antikomunistickou řvanici. Samozřejmě odporně pokryteckou. Nejen proto, že na hrad protlačili bezctného překabátěného komunistického rozvědčíka. Především však celou dobu spolupracovali s jedinými skutečnými komunisty, piráty, implantovanými k nám z bruselské totalitní internacionály. To by však samo o sobě nerozhodlo. Jenže stačilo. Však udělalo tragickou chybu. Kdo ví, kým si nechalo napsat do programu několik imbecilních, ostatně nesplnitelných, útočných dýk proti katolické církvi. Když jsem se na to po našem rozhovoru před kamerami Protiproudu Kateřiny Konečné ptal, připadalo mi, že o původci nesmyslů, o nutnosti notifikovat církevní manželství na úřadě či kontrole církevních škol, nebo dokonce zavírání kostelů, vůbec nevěděla. Což je ovšem rovněž kardinální chyba, a možná víc než chyba, spíš přehlédnutí dokonalé sabotáže. Je jisté, že právě to stálo celé hnutí ono nejméně procento hlasů, s nímž by se přes laťku bezpečně přehouplo. Pokrytecké prohlášení biskupské konference již naopak vůbec nevadí likvidace církve progresivistickým Bruselem a Vatikánem a dokonalá voda na mlýn stejně pokryteckým lidovcům předstírajícím především Moravanům, že mají s křesťanstvím stále ještě něco společného, katastrofu dokonalo. Levicově ladění, věřící uvěřili v návrat komunistických manýrů a nelze se jim divit. Jenže ani to ještě nevysvětluje celý pád nadějného integračního projektu. A už vůbec ne početní ztráty SPD. Problém je tedy ještě někde jinde. Zmýlili se i průzkumy, tento významný nástroj manipulace. Ty jistě nelze brát nikdy vážně, s jedinou výjimkou. Nikdy by nenadhodnocovali šance vlastenecké opozice. A vždy to také dělali naopak, patrně i tentokrát. Jenže něco se stalo. Andrej Babiš, opojen zcela nečekaným dramaticky silným vítězstvím, prozradil, že pár dnů před volbami jim jejich interní průzkumy, ty naopak vážně, brát lze, dávali nějakých 26%. Získal však bezmála o 10% víc. Je to právě těch 10%, jež se měli v nějakém poměru rozdělit mezi SPD a stačilo. Získal je však on. Vysvětlení je na snadě, sílu mu dali malověrní. Na poslední chvíli se rozhodli jinak. Své jistě sehrály i 2 poslední televizní debaty mezi vystrašeným a uřvaným Petrem Fialou a Andrejem Babišem, který se zřejmě záměrně jen chabě bránil, především na priměň, společnému útoku Fialovy legie. V tom byla Nova a Ray Koranteng nečekaně mírnější. Ale obecně Babiš byl v těch závěrečných vystoupeních k politování, právě tak jako Fiala, jen každý z jiného důvodu. A tehdy nastal efekt. Braňte svého šerifa. Malověrní, kteří se do té doby definovali jako voliči SPD či stačilo, dostali strach. Začali se obávat, že ANO nevyhraje a že tady Fiala zůstane. Toto nebezpečí pro ně najednou bylo daleko větší motivací než vlažná příchylnost k radikálním vlasteneckým hnutím. Šlo o rozhodnutí na poslední chvíli, které už průzkumy nemohly zaznamenat. Voličů motoristů se to netýkalo, respektive pokud, tak jen v opačném gardu. Když viděli zoufalou hysterku Fialu, dali to raději novému Bčku ODS. Plyne z toho mnohé poučení. Vysavač malověrných Andrej Babiš ještě včera večer ani nevěděl, jak ke svému ohromujícímu vítězství přišel. Skoro mu nemohl uvěřit a radoval se jako pubertální nedospělec. Snad mu to nevydrží dlouho. Do jaké míry k tomu přispěly nepochybné pokusy při sčítání falšovat výsledky, všimněme si, že teď o nich nikdo z vítězů ani poražených už nemluví, je na jinou úvahu a chvíli. Paradoxní fakt, že oslabené SPD právě jako katastrofa stačilo, umožní zřejmě daleko silnější postavení vlastenců ve vyjednávání o vládě, je už jen dokonalá koruna toho všeho, co se v naší zemi, plné paradoxů, odehrálo. Skoro jako by došlo na výrok ožralého Sládka z Havlovy jednoaktovky Audience. Jsou to ale paradoxy, pane Vaněk. To je nakonec možná dostatečné vysvětlení pro tu část nepodvolených, kteří mají za skutečnost jen viditelné. Ti však, kteří nemají zacloněný výhled k realitě skutečné, nekonečně širší a hlubší, musí s úžasem hledět na velkolepost nepředpokládatelného. A nezbývá jim, než vděčně zvolat o něm prvním nerozluštitelnou sentenci, jež je současně modlitbou. Děj se vůle Páně.
Tak svůj nedělní komentář po sněmovních volbách uzavírá šéfredaktor Petr Hájek.